Ahoj děti! Na straně nadepsané m, plný kruh, jste krásně přečetli v prvním cvičení všechna písmena. Když to dovedete takhle krásně přečíst, proč byste ta písmena nedokázali také napsat? Vezměte si, prosím, písankový sešit, kde jsou pomocné linky jsou zde řádky a dvě pomocné linky. Téhle říkáme první pomocná linka, téhle té říkáme druhá pomocná linka. Já vám budu diktovat písmena a vy je pěkně budete psát do řádku, ano? Vemte si ostře ořezanou obyčejnou tušku a jdeme na to. A. Ještě jednou. A. Já do vzduchu vám takhle napovím. Napište, chviličku počkám a pro kontrolu to napíšu také. Píšete a. Vidím, že někdo už má napsáno, tak pro kontrolu. Začali jste na druhé pomocné lince, jedna nožička druhá nožička a na první pomocné lince zleva do prava. Takže tohle to by je A. Další. A. Nechte mezeru, každé písmeno má svůj domeček a píšete A. Do vzduchu jsem tam udělal nápovědu. Opět chvilečku počkám. Takže mezera, a tady. A vy jste dobře slyšeli, že jsem neřekl A, ale řekl jsem A. Takže píšeme dlouhé A, čili čárku. Fajn, jde nám to. Další písmeno M. Takže zase nechte mezeru. Takže když jsou ta písmena vedle sebe, tak se to čte jinak a napište M. Někdo už má napsáno, nečekal na mě. Já chvíličku ještě počkám na všechny. A nyní pro kontrolu píšu M. Tak, fajn. Budeme jich pokračovat, ale teď už nebudu dělat tu nápovědu do vzduchu, jo? Tak další písmeno. A... Chvilku počkám, vy napíšete a potom si to zkontrolujeme. A... Píšu pro kontrolu. Dodržujeme velikost. A říkal jsem A. Takže čárku máte. Kdo zapomněl, dopište. Dobře. Další písmeno. M. Tak mezeru. A píšete. Mhm. Pro kontrolu ještě já. Píši M. Tak. A poslední písmeno. A. Říkám to krátce. A. Čekám. Mhm. Tak můžu pro kontrolu. Píši krátké A. Výborně. Tak to byl náš první diktát písmen. No a vždycky, když napíšeme takový diktát, tak si to po sobě pěkně přečteme. Tak jdeme na to. A, A, M, A, M, A. Výborně, fajn. Takže diktát je za námi, no a můžete to někomu ukázat, jak jste byli úspěšní.